Ještě by to musel hrát? To jo, no. Bude to hrát za chvíli. Dá, zatím nic neslyším. Ahoj lidičky. Koupal si to na YouTube. A protože to tam dával. Já jsem tam dala i Shakiru Waka Waka, jak ten Patrik. Na stream jsem dala a těch 49 shlédnutí. Chudáci lidi naproti, ty vole. Tak to zkazím pěkně s Děnkou, až mu to ukážu. Tu písničku mu pěkně zkazím, chudákové. No a ty někoho spadne, vole. Teď je tohle. To neumím tohle. Teď je tohle. Já mám dost. Hele, radši ty lidi odchází, hele. Na YouTube, vole. Jasně, dám to tam. Stačí, že jsem dala na stream Shakiru Waka Waka, já ti to pošlu, tu stránku, kde tam Patrik tance. Jo, to se pokochám. No. Já jsem to posílala všem, ale já už je 49 shlédnutí, je nějaký slavnej. Teď byl slavný oba dva. A líbí se to asi 100 lidí. Takže jako. Co to nauč? Když umíš kopat do jabka, tak prostě... Jo. Tady to ještě sabotáž, ty vole. To co děláš u tyče, pro boha? Prostě... Abych se spal. No dobrý, končím. Matrix. Můj to No pokračujte. A ty tam se Nikolka.